Co lidi, vítáme vás u dalšího videa na kanále Fotbal 89. A lidi, v dnešním videu si proti sobě zahrajeme Ligu mistrů, dvojzápas. Dnes budeme hrát první zápas a v dalším videu budeme hrát druhý zápas. Lidi, já jsem Michal. A já jsem Tomáš a my už tady máme ohraničené hřiště, takže už můžeme jít rovnou na to. A ještě se střihneme o to, kdo bude první domácí a hosté a kdo vyhraje, tak si může vybrat. Kámen, muži, pak místo. A lidi, já jsem vyhrál a vybírám si, že chci být první domácí. Takže já budu příští video domácí a teďka jsem hosté. Můžeme jít už rovnou hrát. A budeme hrát ještě 2x3 minuty. Takže my vás zdravíme z komentářského stanoviště. Právě nám začal zápas mezi Michalem a Tomášem. Nebezpečně před brankou Tomáše a pálí a je to 1-0 pro Michala. Takže rychlý gól jsme si vážně nepředstavovali. A po 20 vteřinách už to je 1-0. A Tomáš se snaží založit další útok a první útok Tomáše v tomto zápase. A Tomáš zatím jenom kryje míč, ale Michal teďka Tomášovi míč sebral, ale ještě Tomáš na poslední chvíli Michalovi vypíchnul míč a Michal rozjíždí další akci. A ještě když už jsme viděli první aut v utkání, tak můžeme říct, že auty se jenom vyváží a nehází a gól platí pouze na půlce. A teďka tady máme další šanci a je to 2-0, tak další skvělý útok pro Michala, která se obhodil Tomáše mezi nohama a potom přesprintoval a dokázal zakončit levou. V momentě, kdy už nám naskočila druhá minuta, tak je to už 2-0. Tomáš teďka bude mít autové vhazování. Snaží se znovu něco vymyslet, ale zatím jenom stojí na místě, Rika se mnou už trošku skryje míč a nakonec se znovu zahnal až na vlastní polovinu. A Michal teďka měl velkou šanci, za který nakonec gól nebyl, ale Tomáš rozehrává další akci. A Michal si vybojoval dobrou šanci, ale neproměnil ji. A bude z toho nakonec jenom rovný kot. Tak tam jsem viděl, která mohla chci Michala, ale teďka se to přinula. Tak kdyby si to povedl, že chci Michala, tak Michal tam mohl dát gol, ale on ještě zasekl a kvůli tomu nedal gol, ale teďka se to napravil krásně mezi nohama, prostrčil Tomášovi a je to už 3-0. Teďka je tady zajímavé, jak Michal dokázal rychle, no v rozmezí asi pár 20 sekund dát dva góly, tak to je opravdu neuvěřitelné. A Tomáš se ještě snaží o nějakou odpověď, ale teď si se na ten to je jenom out. Pro Michala zase další pokus a je to 5-0. Tak Michal to teďka provedl nádherně a už je to pátý gól v síti Tomáše ve 3. minutě hry. A Tomáš se ještě snaží o nějakou tu akci a je první konec poločasu. Konec lidi, prvního poločasu. Bylo to první poločas a je to asi 5-0 a já jdu vypnout stopky a můžeme jít na druhý poločas. Právě teď nám začíná druhý poločas utkání Michal versus Tomáš a Michal vede 5-0 a Michal teďka nahrál Tomášovi míč a Tomáš rozehrává z autového vhazování a Tomáš se znovu snaží o nějakou kličku, teďka to provedl velice dobře, ale Michal zatím na všechny kličky Tomáše skvěle reaguje, takže Tomáš zatím nemá moc prostoru. A teďka to udělá výtečně a na poslední chvíli noha Michala zachránila, že to nebyl gól a Tomáš se znovu snaží založit útok.
a něco udělat ještě s tímto zápasem a znovu kličkuje nakonec z toho zatím nic nebude. A teďka je tady ještě pořád Tomáš, ale Michal vypíchl Tomášovi balón a dává do sítě. Šestý gól, ale tento gól neplatí. Tento gól platit nebude, protože... Jak už jsme řekli, tak góly platí pouze až na půlce soupeře a Michal byl ještě na své půlce. Takže teďka je tady Tomáš, který se snaží využít toho, že ten gól neplatil a nakonec ale má míč Michal, který znovu výtečně obkličkoval, ale nakonec to zavedl jenom mimo branku a je tady znovu Tomáš, který se snaží něco vymyslet a další rána ta těsně mí tyčku, levou tyčku Michalovy branky, takže opravdu zatím je Michalova branka neprůstřelná, je tady znovu break dopředu a je to 6-0. Michal teďka byl rychlejší než Tomáš a to nakonec se pro Michala stala výhoda a také 6. gol. Tomáš se snaží založit nějakou akci a kryje si míč a udělal to dobře, ještě míč zůstává ve hře a už nám naskočila právě teď 6. minuta a zároveň poslední minuta hry a Tomáš bude kopat rohový kop. Nebo pardon, asi jenom vyvezl Tomáš nakonec míč z autu, ale to už je teď jedno, Tomáš si zase kryje míč a tohle letělo těsně vedle. Michal nakonec bude rozhrávat o své branky a Tomáš ho nakonec zastavil. A Michal teďka hodně riskuje, další rána ještě jedna přijde a Michal znovu a Michal ve vápně padá a hraje rukou. Hraje rukou, tak to je neuvěřitelné. A protože Michal ve vápně zahrál rukou, tak Tomáš bude kopat pokutový kop. Teďka my uvidíme, jestli já nebo nedávala opravdu zbývá pár vteřin z tohoto zápasu. Tento pokutový kop asi bude poslední, že se tento kaň stane. Tomáš nedává gol a končí navíc zápas, takže celkový stav je 6-0. Končí druhý poločas a já jsem vyhrál 6-0. Ve vápně jsem zahrál rukou, ale chytil jsem penaltu a dal jsem ještě jeden gol, ale ten byl za půlkou a my jsme se s Tomášem před videem domluvili, že góly za půlkou uznávat nebudeme, takže já jsem vyhrál 6-0. Takže lidi, máme po zápase, já jsem ho prohrál asi 6-0, ale pravý výsledek vám právě teď vyjede, protože my to úplně přesně nevíme, nepočítali jsme to při hře, ale i kdyby to skončilo 6 nebo 8-0, tak mám do odvety určitě co dělat. Doufám, že to stáhnu, co si ale asi nemyslím. Každopádně lidi, pokud se vám toto video líbilo, rozhodně nezapomeňte zanechat like a na náš kanál dejte odběr.